tak suchý na pro malý zahradníky a zahradnice. Tak vidíte, jak to máme tady jako připravení, ty jednotlivé sazenice jsou v takovémhle vzdálenosti, jo, přes metr to je rozhodně, že jo, a teď se tam vždycky dá plná velká lopata hnoje, proto je taky důležitý mít, že jo, tam jsou koně, je důležitý mít ty koně, nebo prostě dobytek, aby byl ten hnůj, že jo, co se tam dá lopata hnoje a potom se tam do toho dají ty sazeničky, tak to mám připravený, že jo, že tam dávám ten hnůj. Tady u těchto těch je zajímavý, u těchto várky, ty série těch cuchín, jo, že tady máme vždycky jednu tu cuchínu, to je tahle ta rostlinka, jo, s tímhle tím listem, takovým jako chlapatým, tady to vidíte. Ale pak je tady něco úplně jiného, co pak to asi je. To je zajímavý, to je malá okurka, jo. Tady má ty první lístky a tady už potom ty další, jo. Čili to se stalo náhodou, že zahradnice, která tady nám pomáhá, taková učednice vlastně, to tak udělala, že dala vždycky jedno semínko takový, jedno takový. Takže budeme nutně muset nad tím, a toto dodávám všechno do stejné řady, nad tím budeme muset postavit přes kůly, natáhnout drát, aby ta okurka mohla růst nahoru. Jo. Tak, takhle se dělá to cuchína. Jo. Vidíte, jak je krásný večer. Jo. Tamhle je studla naše. Vidíte tam takové tam vyříznutý ze dřeva. Prostě v tom arkýři tam je slunce. Jo. A slunce právě tamhle na druhé straně zapadá zase, takže máme takový pěkný moment, kdy ta práce končí tady zase ta večerní. Tak, hezký den.